Slávy Talent již není jen pro hráče, ale i v letošní sezóně jsme udělali otevřený trénink pro brankáře. Přihlásilo se nám spousty talentovaných dětí, který můžou dnes trénovat pod vedením profesionálních trenérů Sledské akademie a zároveň nás také přišli navštívit vzory pro děti, a tím jsou Tonda Kinský a Honza Sirotník. Slávě tyhle akce pořádá pravidelně, takže určitě budeme rádi, když dorazíte zase na ty další tréninky, o kterých Slávě bude informovat, a přihlašovat se můžete na stránkách slavia.cz. Tak jak se vám to líbilo? Dobré! A přijdete zás? Jo! Komu fandíte?